Takže zdravím vás lidi, mé jméno je Scratchbox a dneska se koukneme na hru Scratch Wars. Představím vám tu hru a zároveň vám ukážu můj vlastní balíček, který jsem si seskládal, jenom prozatím. Takže hra Scratch Wars je karetní hra, která se zároveň hraje jako deskovka a zároveň můžete sbírat třeba jako Pokémony. Tahle hra je poměrně nová, je česká, což je důležité zmínit, takže pravidla na stránkách se můžete naučit úplně v pořádku a stránky vám dám do popisku, kde najdete různý videa, jak se učit tuto hru, jak se stáhnout tu hru a když už jsem se dostal k tomu stahování, tak ano, tahle hra má i svou vlastní aplikaci, což je super. No, abych vám to lépe vysvětlil, tak vám to budu demonstrovat na tomhle příkladu. Já osobně jsem si koupil tento balíček, jmenuje se Starter Pack, tuším, a stál mě 200 korun českých. Zde, na druhé straně tohoto Starter Packu, můžeme vidět všechny údaje o něm, zde, ilustrační obrázky a potom každá unikátní karta je vlastně unikátní a neexistují dvě stejné, čím si tahle hra jakoby zakládá velkou část téhle hry se na tom zakládá. No potom logo je samozřejmě Scratch Wars a takový nadpis nebo podnadpis je stále máš co objevovat a k tomu se dostaneme později, proč to tam píšou. Jinak, chtěla jsem se zmínit k tomuhle balíčku. Stál mě 200 korun, takhle krásně. Měl jsem v tom 2 karty hrdiny, 6 karet zbraně a 2 tyčky. Tady ty úžasné pravidla jsou vážně libový. A potom ještě škrabátko, který mám tady. Takovýhle škrabátko. No, škrabátko, protože tyhle karty se stírají. Ano, možná se vám zdá, že to jsou jako losy, ovšem musíte dávat pozor, abyste nepoškodili ten QR kód a k tomu se znovu dostáváme k té apce. Potom, když už máte setřeno, třeba jako mám tady tu kartičku, tak si ji můžete tímto zázračným QR kódem naskenovat do aplikace. V aplikaci ho můžete používat a hrát s ním. Z aplikace si taky někdy ukážeme video, ovšem teď si představíme tu deskovou karetní sběratelskou hru. Tak, představil jsem vám tohle balení. To je jedno z několika balení. Dále tady za 25 korun máme samostatné kartičky, buď hrdiny, anebo zbraně. Zrovna tohle je zbraň. Asi se ptáte, co to má sakra za kruh uprostřed. No, to je tím, že sem strčíme takovou tyčku a takhle s tím budeme točit. Teď ne, ukážu vám to třeba tady. Až budete na nějakém zápasu, takhle s tím zatočíte a vylosujete si nějaký efekt. Super, ne? Mně to přijde docela unikátní, no. Takže to je za 25 korun karta zbraně nebo hrdiny. Dále na zbrani můžete vidět tyto 3 penízky. Já už jich pár mám. No, nejsou všechny, jo, zatím. Tedy trošičku, jenom maličko. No a za ty se potom hraje v těch zápasech. Na stránkách dám samozřejmě link do popisku, můžete najít různé akce, je Scratch Wars Liga, kde hrajete proti ostatním hráčům a potom setkání se Scratch Lordem, kde vlastně se snažíte porazit takového Lorda, vlastně Scratch Lorda. No a pokud ho porazíte, tak dostanete odznáček a kartičku zadarmo, což mi přijde teda cool. Nejbližší je 22. dubna v Ostravě. No asi tam nebudu, protože je to poměrně daleko, že ano, když bydlím v Praze. No, ovšem, zpátky k věci. Dále, pod téhle samostatné kartičce za 25 korun mají ten balíček. Jo? Ten balíček tu mám a rozbalíme si ho, až budu Scratch Master, k čemu se dostaneme později. Tohle stojí 50 korun, máte tam 2 kartičky, tady zase obsah balíčku, 2 kartičky, tady QR kód, který si můžete naskenovat a ono vám to stane tu hru, takže si ho naskenujte, nevím, jestli je to zrovna pro iOS nebo pro Android, ale naskenujte se, abyste mohli hrát i online. Obsah hry je následující. Stírací karta hrdiny, stírající karta zbraně, tyčka a škrabátko. Říkáte si,
vlastně, že proč byste si měli kupovat tyhle dvě, když to vyjde na stejnou cenu. A tady máte ještě tyčku a to stírátko. Ovšem, tohle je vyloženě Starter Light. To nazvali, myslím. Nejsem si úplně jistý, ale myslím, že ano. A tady dostanete k tomu hrdinovi i zbraň, která by mu měla sednout, takže jakoby bude víc k němu sedět. Ovšem většinou ty karty nejsou zas tak dobrý, většinou jsou taky klasický. Ovšem když si to budete kupovat samostatně, měli byste dostat i nějakou lepší zbraň a v tom případě můžete dostat mnohem lepší karty v těch samostatných. Ovšem pokud začínáte, tak doporučuji koupit tenhle nebo rovnou tenhle, což je úplně nejlepší si koupit tenhle. No, jinak teď jsme si ukázali všechny balení. Tak, dáme si to pryč. Já zase naskládám všechny věci do této krabičky. Tady můžete vidět mou sbírku hrdinů. Mimochodem, do téhle hry, nebo jakoby Knotter Games, která vyrábí tu hru, se připojil i Jirka Král, který tady má svou kartičku. Nechápu jak, ale nějakým haluzním způsobem jsem ji dostal, za což jsem mega rád. Je poměrně pěkná. Ovšem moc ji nepoužívám, protože přece jenom moc nemám zbraně na to kombo. A o tom si taky povíme někdy jinde o těch mechanikách hry. Potom dále mám tady tohle krásného elfího přeběhlíka, který má 3 hvězdičky, což už je poměrně solidní, toho používám nejvíc. No, potom tady takový ty klasické kartičky, jo, ty elfí přeběhlíky mám další 2 a když budu na nějakých akcích, tak je budu vyměňovat. Takže tam určitě někdy doražte. A tady mám další kartičku. Tak kartičky jsme si ukázali. Nyní tady mám zbraně. Říkáte si, ale scratchboxy, přece tyhle nevypadají jako tamty. Ano, takhle vypadá ještě předtím, než ji sloupete, nebo se stíráte. Ovšem tady ji musíte ještě takhle vytrhnout. Můžete tady vidět tuhle spáru, takhle. Taký kolečko. No a z toho je potom tahle zbraň. Já momentálně mám tyhle zbraně, přijdou mi docela super, ovšem chtělo by to přece jenom něco navíc. No, dále tady máme tyhle tyčky. K normálnímu dolu potřebujete jenom 2, ovšem nosím si, kdyby náhodou třeba někdo na nějaký ty soutěži si zapomněl. Takže si nosím pořád u sebe a samozřejmě pravidla. To nikdo nesmí zapomenout mít pravidla. Tak, teď jsme si řekli všechno o tom balíčku a přesuneme se na krásnou mobilní hru. Mobilní hra, která představuje tuto hru Scratch Wars, je unikátní v tom, že vlastně funguje na QR kódech. Tyhle si penízky mají, když je setřete, jdou taky stírat pod sebou QR kód. Mimochodem jeden má setřený a je zajímavý, že když vlastníte tu zbraň, kde ten penízek byl, tak ten QR kód nemůžete dostat, protože je to jenom pro hráče, s kterými hrajete. Tady má ten QR kód, můžete si ho naskenovat, kdo to uvidí první, potom kdo to uvidí první, tak další už si to naskenovat nemůže. Takže pro nějakého rychlíka tady mám QR kód zadarmo, nějakou penízku. No a každopádně za tyhle penízky v té aplikaci hrajete. V té aplikaci všechny tyhle hrdiny, co jsem vám ukázal, si tam můžete naskenovat, ovšem když ještě nemáte žádný takovýhle kartičky, ježišmarja, trošku mi to vylítlo, ovšem když nemáte takovýhle kartičky, tak nezoufejte, můžete to hrát jako aplikaci taky, jelikož tam dostanete 5 zbraní a jednoho hrdinu hnedka ze začátku. A já jsem docela dobrýho, takže byl jsem i spokojený, ale koupil jsem si nějaký ty kartičky, abych to mohl hrát i v reálu. No, tahle aplikace je dobrá v tom, že ty pravidla vás naučí zábavněji, než si to číst na stránkách, samozřejmě. No a proto doporučuji si stáhnout tu aplikaci a ona vás skoro všechny pravidla naučí během malých chvilinky, což je super. Ovšem nějaký pravidla tam jsou trošku pozměněný a v duelu jeden hráč proti jednomu v realitě jsou tam menší rozdíly, takže si i tak koukněte na ten web, nebo pokud máte tu příručku, tak to určitě víte. No, jsem rád, že jste se koukli na tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like či odběr. No a příště si tuhle kartu zbraně setřeme a
teď dělám testy na Scratch Mastera, což znamená, že bych potom mohl udělat i turné, o tom si uděláme video samostatně a pokud budu Scratch Master, tak si za odměnu sám pro sebe otevřu takovýhle balíček. Děkuji za sledování, dejte like, odběr a já se s vámi loučím.